Free Time Gamers. Víc než jen gaming. Tak čau všichni, tady je Galgan ze studia Free Time Gamers, nebo 3TG. A dneska tady máme další random info vlog, tentokrát, jestli se nepletu, už 11. To byl se blbý nápad s tou 11. Každopádně, možná jste si všimli, že poslední dobou vycházely hlavně videa od Jockeyho. Má to jednoduchý důvod, má to vlastně spoustu jednoduchých důvodů. Hlavní důvody asi jsou, že jsme se nedokázali nějak synchronizovat, aby jsme natočili něco spolu. Ale mimo jiné, minulý týden v podstatě vyšlo video od Jockeyho, protože já jsem neměl čas, to protože jsem byl na táboře. V podstatě to nebylo nic velkého, moje mamka totiž vede takový menší, jakoby skoro skautský kroužek u nás na základce v naší vesnici pro nějakých 30 děcek, asi tak zhruba. A každý rok jim v podstatě pořádá takový menší týdenní tábor u nás na chatě v Těrlicku. No a já samozřejmě jsem tam jel jako instruktor, už to děláme asi tentokrát, už to bylo tak po třetí za sebou, předtím byly menší pauzy, takže jsem na to byl připraven, celkem jsem na to těšil, protože to byla vždycky celkem sranda. Téma tohohle tábora bylo vlastně Disneylicko. Vysvětlím vám to, je to něco jako Disneyland, akorát místo landu bylo Lidsko, protože to bylo v Těrlicku. To vymyslel můj teďka, je to celkem dobrý nápad, ten název takový, ne, ale jo, dobré, bylo to sranda celkem. V podstatě o co šlo, každý den jsme měli takový tematický den s hrama na základě nějakého filmu od Disneyho. Takže první den to byl například Piráti z Karibiku, kteří ano, jsou od Disneyho, pak to bylo třeba Pocahontas, Hledá se Nemo a další. V podstatě jsme vždycky dělali něco k tomuhle tématu, takže když bylo Piráti z Karibiku, tak jsme stavěli loď, která se jmenovala Temný krocan. Důvod je trošku složitější a já vám zkusím vysvětlit, proč se jmenoval Temný krocan. V podstatě já mám na tom táboře takovou přezdívku, říká se mi Dodo, protože jsem Dominik, tak nějak to děcka vymysleli. S tím jsem v pohodě. Jenomže potom těm dětskám tak nějak došlo, že Dodo je vlastně vyhnulý pták, který se z nějakého důvodu, aspoň podle nich, podobal krocanovi. No a tak to vzniklo tak, že mi samozřejmě začali říkat krocan. V začátku to bylo takové jako, že a teď už mi to vlastně nevadí, takže oni se mě tím snaží urážet, ale mi to je jedno, takže jim to tak nějak nefunguje. Je jich problém, že jo. No a samozřejmě, protože si ze mě takhle rádi dělají srandu z toho, že jsem krocan, tak pojmenovali tu loď Temný krocan. Geniál, měl to dokonce i na štítu sochu krocana. Super, že? Nebo například, když jsme měli Hledá se Nemo, tak se šlo k Těrlické přehradě a když jsme měli Pocahontas, tak se stavilo týpí, indiánské týpí. Byla to celkem sranda, já jsem si to osobně docela užil, bylo to vážně fajn. Sice děcka byly někdy trošičku otravné, ale tak to se samozřejmě dá čekat. Každý večer jsem byl úplně mrtvý, protože to bylo vždycky Dodo, udělej mi tohle, Dodo, udělej tam to krocane, musíš udělat tohle. Takže jsem jim pořád jenom pomáhal, takže na konci jsem byl vždycky, na konci každého dne jsem vždycky takový, já už nechci. Ale nakonec jsem to nějak zvládl, takže bylo to super. Nicméně, něco vtipnějšího se stalo, až když jsme z toho tábora odjeli. V podstatě jsme končili v sobotu dopoledne, tuhle sobotu dopoledne, kolem 11 hodin. A pak už jsme jeli domů. Takže jsme v podstatě jako normální sobotu, kdy jsem se díval na videa na YouTube, to jsem prošvihl za ten týden, kdy jsem neměl přístup k internetu a tak dále. A večer už jsem takový jakože unavený, tak jsem si řekl, dobrá, tak dneska půjdu spát, víme, že trošičku dřív, protože jsem si říkal, že to bude asi tou unavou z toho týdne. V pohodě, vyspím se, bude mi krásně. No, nebylo. Nakonec to dopadlo tak, že asi kolem půl třetí ráno jsem se probudil a zjistil jsem, že mi je zima a je mi blbě. Samozřejmě to skončilo tak, že jsem se zašel na záchod vyzvracet, celkem jakože usilovně, ale říkal jsem si, dobré, teď už to bude dobré, teď už to bude v pohodě, půjdu spát, zítra budu mít asi horečku, ale to zvládnu. OK, šel jsem spát. No a tak jsem si myslel, že potom už bude všechno v pohodě. No, nebylo. Asi o půl páté jsem se zase zbudil, zjistil jsem, že mi je zase blbě. Tak jsem samozřejmě šel na záchod, vyzvracal jsem se, už to bylo trošku víc, tak jsem si říkal, že dobré, teď už to bude v pohodě. Probudím se tak možná zase za 2 hodiny, to zvládnu, bude to v pohodě. No, nebylo. Zpět jsem se zase probudil a šel jsem se zase vyzvracet. Ale jelikož už toho země moc nezůstal, tak jsem si řekl, že to bude v pohodě. No, asi tak za 5 minut jsem šel zase na záchod, zjistil jsem, že mám průjem. Tak jsem tam seděl asi tak půl hodiny na tom záchodě a říkal jsem si,
Dobré, už budu úplně úplně prázdný. Zajdu se napít, protože jsem dehydratovaný a půjdu spát. Když to určitě zvládnu a bude to v pohodě. No, nebylo. Asi o 5 minut později jsem letěl zase na záchod, protože jsem zjistil, že mi ten projekt ještě nepřešel. Tak jsem tam seděl asi tak další půl hodinu. Byl jsem úplně dehydratovaný, takže jsem pil. Vždycky, když jsem se napil, tak to za 10 minut ze mě bylo zase venku. Takže to bylo naprosto úžasné. Ale pak už to bylo relativně v pohodě. Šel jsem zase do postele. Úplně jsem se moc nevyspal, asi tak ještě do 8. Tak nějak jsem se v podstatě postupně budil vždycky, ale už jsem jako ani nezvracel, ani neměl průjem, takže to bylo celkem OK. Tak nebylo to OK, ale šlo to. Pak jsem se probudil nějak tak zhruba v 8, zjistil jsem, že mám horečku a tak jsem celý den ležel v gauči s tím, že jsem vždycky měl asi tak 38, potom jsem to zase srazil, potom zase a tak celý den dokola a díval jsem se na televizi u toho. Pak jsem se z toho vyspal a dneska ráno už jsem zjistil, že jsem celkem v pohodě, změnil jsem si horečku, nemám, je to super. Ještě mi trošičku bolí hlava a mám takový trošku divný hlas, jste si asi všimli, ale řekl jsem si, že tohle to vám prostě musím říct, protože to bylo naprosto neskutečné. No, takže tak, o tom vlastně bylo dnešní video, o tom táboru a o těch následcích. A doufám, že se vám to teda líbilo, jako ačkoliv uznám, že ten konec musel být asi trošičku nechutný, ale tak budíš, to se stává, že ano. A tedy doufám, že se vám toto video líbilo. Ale tedy jménem 3TG, zdarec.